Čau, čau, zdraví vás Kuncoš a já vás vítám u téhle informačky, které se nebude nic hrát, protože to přece je informačka, tak co by jsme v informačce taky hráli, že jo? A chtěl bych vám oznámit, že jedu 27. července na dovolenou, což nevím teda, kdy se vrátím. Myslím si, že někdy 8., 9., 10. srpna, takže že by až 11. někdy byly videa, nevím, to ještě uvidím, ale chci vám to oznámit, že teď nebudou videa zhruba dva týdny, nevím, možná si s tím nebudu chtět dát ještě nějaký odpočinek od natáčení po té dovolené, takže rozhodně mě nepiš, si neříkejte, kur, já mu přestal natáčet, to je v hřiti prostě. To tak vůbec není, protože budu dovolený a já fakt v Chorvatsku nebudu natáčet videa, to byste po mně chtěli moc. Takže si dáme kratičkou pauzu, doufám, že třeba mezi tím přibydou nějaký odběratle, momentálně mám na kanále krásné číslo 111, na což hrozně moc díky a doufám, že se to ještě třeba přejdu třeba zvýší na 120, to by bylo úplně super. A takže tak, jinak teda co se týče videí se mám nahrajou, mám asi natočený 4, teda mám ještě další dva díly tankové výpravy natočený, ještě jednoho Huntera a ještě je jedno s Hunterovičem, takže ještě uvidím, jak to jsem všechno na to YouTube narvu. Ale to s tím Hunterovičem to už jste možná viděli. Ale nevím, to byl druhý díl, teda nevím, jestli teda se to už viděl nebo neviděl, ale to je úplně jedno. A takže jsem vám chtěl jenom oznámit, že teď nebudou videa. A dále bych vám chtěl říct, že budeme zakládat s Hunterovičem tu guildu na Twinstaru na Artemisu. Takže rozhodně bych byl rád, kdybyste mě napsali, jestli byste se fakt přidali. Chtěl bych to založit po té dovolený. Bylo by to super, kdybyste se přidali. Chtěli bychom nějakou tu fan guildu trošku rozšířit naše channely do vyšších obzorů. Takže to je věc číslo 2 a věc číslo 3, že bych vás chtěl pozvat na jiné WoW kanály, které teda si myslím, že jsou všechny známější než já, ale prostě kdybyste náhodou je prostě neznali, tak rozhodně se na ně mrkněte a budou v popisku videa. A jako prvního bych chtěl zmínit Huntroviče, neboli Huntera, který natáčí super videa, rozhodně se mrkněte na toho v popisku videa. Dále bych chtěl zmínit Mildana, doufám, že říkám tyto jeho správně, jeho jméno správně, a na tom se taky koukně, teda udělá super videa, co jsem viděl, ty jeho střihy, prostě ten jeho edit, to je prostě úplně luxusní, to se vážně koukněte, jak tam prostě úplně killuje, to je fakt bomba, jo, rozhodně na to mrkněte. Možná ho znáte, ale rozhodně se tam mrkněte, pokud ne, bude fakt super videa, vážně super, jako. Další, a neříkám to jen tak, opravdu, i když já říkám, že je to super na něco, co není super, tak tohle vážně super je, to se rozhodně mrkněte. A další bych chtěl zmínit teda Czech WoW playery, ale ty myslím si, že už mají odběru tolik, že asi ani je nemusím zmiňovat, že už na ty zná dneska každý, taky se mrkněte, rozhodně, taky další super let's playery. Takže jo, takže na všechny tady se mrkněte. Tu dobu, když nebudete koukat na mě, protože oni určitě v trubu natáčet budou. Teda Huntervič je vlastně taky nadovolený. No, takže nevím. Prostě mrkněte na jiný kanály, na tomhle videa teď dlouho nebudou. A uvidíme se po mý dovolený, takže čau čau.